Adama, dneska velmi důležitý zápas, jak bys ho zhodnotil? Já myslím, že ze začátku to byl hodně vyrovnaný zápas, oni do nás vlítli, oni jsou nabruslený, jsou dobře připraveni jakoby fyzicky. A ustáli jsme to, dali jsme první dva góly, což nás nakoplo, bohužel ta druhá třetina nám nevyšla, no. Tam bylo hodně vyloučených, měli jsme 6 vyloučených a nedostali jsme se vůbec do hry, no. Byli jsme pořád oslabení. Hra ve vlastním oslabení je velký kámen úrazu, jak se tomu vyvarovat, mluvíte o tom spolu? Jasný, no. Snažíme se každý hrát zodpovědně, bruslit, ale musíme na tom ještě víc zapracovat, no. Myslím, že to záleží od tréninku, musíme začít víc. Utkání s Havlíčkovým Brodem bylo od jak živa vyhecovaný, dneska se nečekalo nic jiného. Jaký jste měli pokyny od trenéra do zápasu? Jít určitě zodpovědně, jít na to 100% a hlavně hrát jednoduše vzadu. Věděli jsme, že do nás vlítnou, jelikož jsou opravdu dobře fyzicky připravení, trénujou dvojfázově denně a bylo to znát, ale myslím, že posledních 15 minut jsme možná byli lepší tým. Jak říkáš, poslední 15 minut, jasně lepší tým, nebylo možné dát góla, nakonec to vyšlo. Jak se to zrodilo? Ten gól od jeho? Já myslím, že Kasi to nahrával na střed, bez děla to tam suprově sklepnul od týmu a od týmu tam poslal na tu nohu mrtvou a díky němu za 3 body, no. S proti hráčem a z Brodu se dobře znáte, proběhlo nějaké hecování nebo všechno bylo v normální jako běžný jiný zápas? A myslím, že ani ne, tak známe se tam dost z kluka, já jsem tam vyrůstal de facto, strávil jsem tam větší část kariéry, ale myslím nic zvláštní, akorát jsme je chtěli porazit, je to derby a pro nás to hodně znamená. Na střídačce Bradu byl Aleš Totter, který tady působil, byl to zase o stupínek víc vyhrát? Jasný, no, určitě jsme se hecovali jen kvůli tomu, aby jsme mohli porazit Brod, Tottera a bylo to vyhecování. Já myslím, že stejně to bylo i z druhé strany, že Totter taky chtěl Aleš porazit nás. A Aleš Totter je známý taktik, poslední 2 minuty hrál bez brankáře. Soustředili jste se na to, že branka soupeře je prázdná, nebo jste vyloženě chtěli ubránit? My jsme to chtěli jenom ubránit, dostat to do třetiny a aby jsme vyhráli. Dobrý, děkuji za rozhovor.